Lučíně byli vyznamenáni všichni aktivní dárci krve. Jedná se o osoby, které krev darovali 40x, 80x, ale i 120x. S těmito neuvěřitelnými čísly zde tak bylo pozváno celkem 14 dárců. S rukou starosty a místostarosty pak převzali písemné ocenění a další dárky. Všichni obdrželi pamětní list, k tomu taky takovou poukázku z tiskárny cenin. A dále dostali ještě upomínkové předměty z města Hlučína. Poté si společně připili netradičně čistou pramenitou vodou. Místo zde však bylo i pro společnou besedu. Tito lidé si ocenění opravdu zaslouží a můžou být přínosnou inspirací pro nás všechny. Všem děkujeme za to, že dávají krev, že jsou dárci krve. Samozřejmě jim přejeme pevné zdraví a velice si vážíme této jejich činnosti. Z Hlučína Markéta Janíková.